Dobrý den, mé jméno je Miroslav Unger a dneska zodpovím jednu často kladenou otázku. Pane Ungere, prodáváte i nějaký chaty? No sem tam se mi nějaká chata pod rukama mihne. A dneska je pěkně, dneska by to šlo. Jo, tady by to šlo. Co byste řekli na chatu, na vlastním pozemku, posazenou v kopci, na tom nejvyšším bodě? Takže nejenom bez přímých sousedů, ale ty výhledy, kamenný přívoz jako na dlaní. Z Prahy jsme tady na tom místě za 30 minut. A víte, jak to tady funguje? Takhle. Projdete brankou, necháte všechny starosti za ní a tady máte volno. Já vám říkám, mně se tady normálně zpomalil tep, ale zpátky k chatě. Tady se určitě nějaký mouchy najdou, ale důležitý jsou ty technické věci. Že je tady elektřina, to je důležitý. Je tady voda z vlastní studny. Takže nádobí si umyjete jako doma. Ne rukama, v myčce. No a co do velikosti chaty, tak se tady pohodlně vejde tříčlenná rodina. No a kdyby vám to náhodou nestačilo a přijela by vám třeba návštěva, tak je tady ještě jedna místnost pro další dva. Protože jsme ve svahu, tak je tady hned několik úrovní, které budete různě využívat. Tady si třeba dáte jídelní stůl a na čerstvém vzduchu se naobědváte. Tady mi vytráví po obědě. A nebo by se sem vešel i bazén. Tady si natrháme lesní houtky. To vypadá na nějaký jezírko. Tady nevím, co budete dělat. No jasně, tady. Tady si opečete buřty. Zahradní domek, studna, to pískoviště bych zvětšil a tady o dětech nebudete vědět. Tady se budete kochat každý den. Takže pokud se vám tohle líbí, tak běžte na můj web miroslavunger.cz/chata s výhledem. A tam najdete veškeré informace. No a pak už mi jenom zavolejte a tohle může být vaše. Mějte se zatím hezky. Takže nejenom bez sousedů, mně se tady zpomalil tep. Takže co se týče, zpátky k chatě. To je nějaký asi jezírko. A já zkusím tady ten plynulej pohyb pro jistotu.